Ahoj lidi, tady je Rola, vítám vás u dalšího dílu Guild of the Dungeoneering. Kde se vydáme do dungeonu, že jo? Tak, který vezmem? Flee, jo, defeat Minotaur. Tip truth. Jo. Musíme zvládnout tady tohle. Tam ty ostatní dva jsou moc těžký. Tak. Potřebujeme, co? Potřebujeme porazit tady toho frajera. S tím by neměl být snad problém. He? Máme na to 12 kol. Wow. Jsme trošku omezení. A... já si udělám tady takovou pěknou křižovatku. A skočíme si pro tu truhlu. To bude nejlepší. Tak, samozřejmě teďka nedostanu žádnou správnou zatáčku. Takže to necháme být. Tak, porazit tady toho by neměl být problém, že jo? Jsme frajeři. Tak, to můžeme zbloknout. On dostane dvě rány, že jo? A ještě spajky. Tak, takže to je klídečku. Headbutt, takže my ho zblokujeme, takže si ubere a dostane spajky. To je taky bezva. Oj, tak mu dáme oj. On se stejně zabije, my ho dorazíme. Je to přesně tak, jak to má být. A vezmeme helmu. Vezmeme helmu, to vypadá tvrdácky. Dostaneme hod navíc. Tak. Bohužel tady nemáme nic level 2, takže si musíme, takže si dáme zase goblina. Je to špatný, ale tak obávám se, že toho Beraula bych těžce nezvládl. A tady Umnunt by dopadl jako jeho předchůdci a skončil by tady někde v rohu na zemi. To bychom nechtěli, jo. Musíme se aspoň trošku snažit, abychom minimalizovali ty ztráty. Tak, to je celkem jedno, on se zabije stejně sám. Tak. A vezme židličku, moji oblíbenou. Tak, teď už by... ne, teď je tady pořád trojka, my potřebujeme dvojkovýho. Tak tady je fontána. Tady je taky fontána. No. Zastaví se u fontány, ne? Jo. Tak, tyjo, proč máme pořád takový toto? Slabí nepřátelé. Já potřebuju dvojku level. Je pakárna. Ale aspoň tady naberu dostatek lootu a... no, tady můžeme uhnout. Tak. Jo, hele, já vidím ten, jsem si všiml až teď, dobrý, tak, jo, to mi dává ta fontána, že, určitě. Tak, aspoň jeden zblokujem. A... to budu muset zblokovat takhle. A je po všem. Takže vezmeme co? Holy Seal. Přijdeme o jeden health, ale dostaneme heal. No, já si vezmu ten heal. No, se to ještě bude hodit. Oh, mace. Tyjo, tak já... vezme mace, to vypadá hodně dobře. Tak. Tvrdák s palcátem. Tak, konečně level 2, takže si tady hodíme zomboňa a tady toto nechceme, se hodil rovnej a pak zahnutej, abychom to vedli tak a potom odtamtud tam. Tak, co umíš? Drain. No, tak si drainu, já tě tady smašnu, úplně masivně. Tak, ještě decay dostaneš.
Anger. A slice tě. Jen tak průběžně masírovat, on se bude průběžně rozpadat. A pak to bude sranda. Tak, teďka se o to obnoví, což není pěkný, ale zas. Jo. Když mu dám slám, tak. No, a stačí dát jednu ránu, protože on se stejně toto decayne, ne? Ještě, protože se na to. A. Tak. Jo, to je jedno, že? Tu jednu ránu přežijem, takže v pohodě. Tak. Tak to bych se musel zbavit svého úžasného palcátku a to nechcem, takže berem goldy. Berem goldy. A... budeme muset vzít ještě jednoho zombíka. Protože já furt nějak nejsem level 3. Takže jdeme do něj. Tak jo, teď počkáme si na lepší příležitost. Wow. Ale to skoro vypadá, jako kdyby mi chtěl ublížit. Tak dobrý, to krásně zblokujem. Z té spiky decay je úplně všechno. Drain, no, tak proti drainu nic neudělám, bohužel. Takže ho musíme zmasakrovat. Další drain. To je blbý. Spooky. Takže bychom se... vyhrujem se. Tak. Aspoň to jedno srdíčko, on dostane spajky. A teďka ho slicneme je po něm. Hurá! Wow. Tak já myslím, že vezmeme cooking pot. Ten demoliš vypadá jako docela dost dobře. Tak, už jsem level 3. Takže můžeme jít pomalu na něj. A teďka tady zase nemám level 3 potvoru. A proč mi to děláte? Tak tady dáme ghosta normálního. Tak. Sice není tak super, ale aspoň můžeme ještě trošku dohnat ten equip. Aha. Tak to bychom mohli dát takhle a tady si pozvat toho ementa. No tady tak to nemůžu udělat. Tady to tady nedám taky, jo. Takže to budeme muset vyřešit příště. Jo, on zautočí za 4 kola. A tak, máme unblockable, tak je v pohodě. To nezblokuje. Drain. Když mu dám ty 4, tak ho dostanu na jeden health, že jo? Tak a odteď ho můžu krásně zabít. Takže mi stačí obyčejný oj a je po něm. Tak. Nádhera. Jo, to jsou korunky. Jo, tak to asi vezmem, no. Je to... Aha, jo, já jsem to teď neměl žádný, takže... Tak to je vždycky. Jakýkoliv je lepší než žádný. Jo, ale já tady zase nemám žádný správný cesty. Tak, ale my nemusíme vlastně spěchat, on na mě zautočí sám, že jo. Ale myslím, že kdybych já zautočil na něj, takže mám nějaký bonus, ale... To už...
Asi nestihnu. Tak, ohříme oba dva. Tak. Ale já nemám žádný ty magical damage. Tak zblokujeme aspoň část. Tyjo, já umřu normálně. Já normálně umřu. Protože tady už mi nic nepomůže. On mi dá jednu ránu a já zahořím. A jsem mrtvej. No, šup. Wow! Tak to bylo teda jakože hodně nepěkně těsný. Rip. Ruiny. Tak jo. Tak to musíme zkusit ještě jednou. A? Takže na to stačí kliknout dvakrát dokonce. Tak, to je dobrý vědět. Tak zombíka nezvládám. Takže smůla. Huh. To zajíbá úplně na blbou stranu. Tak si tady hodíme goblina. Se trošku vrátím, ale tak to se dá dělat. Musíme trénovat, abychom zvládli toho mocného. Tak. O, to jsem si měl nechat, co? A tak. Nevadí. Headbutt. Tak. Blokujeme, on si ubere. A dorazíme ho. Tak. Zva, level up, plus jedno APčko. Berem oblíbenou židličku. Tak. Ty, co kdybych tady dal slepou? Co se stane potom? Ty už bych pak neměl kam jít? Jo. Bych tady musel pendlovat jako pořád do kolečka až do doby, než na mě zautočí, ne? Asi. To by nebylo úplně ideální. Tak, tady bašneme nola. Tak, pojď. No, tak s tím bohužel nic neudělám. Au. Teďka budu mít jenom dvě karty, no, vlastně se to taky jako extra dělat nedá. Píl. A jo. On dostane spajky, že jo, takže je mrtvej. Ne, není mrtvej. Tak, teď je mrtvej. Tak. Tak. Takže někdy stačí stát, tyjo, a blokovat. A... Šif. Já jsem bral židličku, že jo, takže... Mě jedno. Slice. Jo, Fire Blast. Vezmem toto. A konečně něco, co zahýbá správným směrem. Ty tady potřeboval ještě... Wow, já tady potřebuju nějakou křižovatku. To není zas tak super. Tak. Je, bohužel jako často vám tady záleží na tom, jak vám přijdou ty dungeony, ty uličky. Swift. Tak drónem kartu. To se bude hodit. Tak, slicenem. A jo, dobrý, super. Zblokujem, dostane spajky. A drain, no, tak s tím nic neudělám, takže jenom oj. Zas vyhýluje, pacholek. Headbutt. Tak. Krásně, už se nám to rozpadá. Tak mu dáme unblockable. A pořád nic. Tak. A teď už se nezvedne. Tak. Helmu berem. Jo, bereme helmu. Nebo bereme tady toto.
Dice. Ne, vezmeme helmu. Tak. Jo, ten se na mě těší, to je pěkný. Ale... ty, já tady mám prostě debilní toto. Já to nechci celý obcházet. Ne, tak se tady pobijeme s tím. S Beraulem. Pak se snad vrátím, tyjo, dostanu tady nějakou... pěknou tu Fury. Tak ho bašnem, spajknem a všechno možný. Tak to bych mohl taky zblokovat. Zva. Tak a teďka už je nakrknutý. Ty, já můžu toto zbloknout všechno, ne? Tak všechny tři. Aha, a spajky. A dostávám kartu. Tak a teďka tě můžu slicenout a je po tobě. Tak, level up. Plus jedno APčko. A... Wolf Pelt. Restore. Vezmem tu Wolf Peltku. To vypadá stylově. Tak, a pořád tady nemám ten správný koridor. To je blbý. Já tam nechci dávat tady toto. To on pak zahne. A nic z toho nebude. Máme dalšího Beraula. Budu doufat, že toto... že dostanu. Teda ne, že dostanu, jako... že dostanu správnou tuto. Kartičku. Tak. Tak to ti radši zbloknu. Dobrá, ne? Když na tom tak trošku prodělám, protože jsem toho mohl zblokovat daleko víc. Ale... obnovit ti dvě srdíčka rozhodně nehodlám. Tak. Klo. Blockable. To dá tři rány. Ne, tak to zblokujem. Tak. Počkej, já jsem mohl dát ten... já? Magic. A to můžu dát teďka. Ne. Je celkem jedna už, co dám. Tak uj, ještě si obnovím dvě srdíčka na starý kolena. Je těsně před smrtí. Tak, scale mail. Jo, ne, to jsem bral teďka tu Wolf Peltku, že jo, tak nemůžu vzít zase něco jiného hned. Ale tady to bych mohl. Jo, to vypadá drsně. Tak. On chodí s lepkou na hlavě, ať ví, že s náma není sranda. No hurá, tyjo, konečně jsem dostal nějakou pořádnou, jo. A ještě si tady můžeme dát El Bandita. Se trošku ještě připravíme. Jo, konec, tak. A jdeme na to. Jej, on čeká ještě. Tak dobrý, tady máme zatáčku. Tak to tady nedám, co? Ne, tak. Dobrý, musíme pomalu stavět. Dokud je materiál, tak... co ten vlastně umí? Minus 1 HP. A dead end. On je v dead endu, že? Tak to se mi povedlo, ani nevím, ani jsem to neplánoval. Jo, tak... to zblokujeme, ať je discardnem. Nechci discardovat. Tak, to bych ti mohl taky zblokovat, co? Jo, no to je unblockable, takže to ti nezblokuju. Takže toto. Takže si obnovíme srdíčko, třeba. Prý. Tak, to ti můžu zblokovat. Stej spiky. Strike. Tak, to ti zblokuju a pošlu další ránu tvojím směrem. Přesně řečeno dvě. A swipe. Tak já ti můžu dát... a já mám tady Swifta. Tak tě Swiftnem. Ne, sakryš, on to... jo, to se blokuje taky, jasně.
No, tak, stane se. Tak, tady toto ti dám třeba. Bum. Tak. Je po tobě. A, wow. To je něco drsného. Hej, to se mi líbí. Nastaví... Jo, health na 6 healthů. To je asi jedno, jestli mám víc nebo míň, prostě to dá na 6. Ale je to, je to hlavně toto, quick, že jo. Takže, kdyby šlo hodně do tujího, tak to je takový rezervní heal, že se můžeme vyhealovat ještě než nám dá ránu. Oh, ale to je vlastně... To dostaneme to samý, jenom tady dostaneme... Dva magicky obnoví 3 HPčka. A tady... Jo, ale zase přijdeme o tamto. No, tak vezmeme tady tu. Budeme si hrát na Robina Uda. Spear. Interrupt. Tak vezmeme spear. To vypadá dobře. Vezmeme spear, tak. A vydáme se. To je dobře. To je konečně nějaký pěkný koridory. A ještě dostaneme fontánu, to jsem si nevšiml vůbec. Tak, ale teďka zase nedostanu ten správný ten. Tak tady pozbíráme jenom diamanty po cestě. Tak. A ještě chci zatáčku tady hezky nahoru. No hurá, tak. Půjdem. Nestihnu to, to je raz, dva, tři. No, nestihnu to. Tak mám smůlu. Ale tak, to se dá dělat. Já myslím, že teďka jsem tak extrémně dobře vybavený, že se ho nemusím bát. Tak. Tak, a on jde do mě. Jo, mu tam přibyly nějaký srdíčka, takže on měl asi mít srdíček. Ale to nevadí. Wow. Má docela fest. Tak s tím nic neudělám, no. Tak ho aspoň bašnem trošku. Oh, jestli bude mít sami takové brutálnosti, tak se mám na co těšit. Naštěstí tady mám emergency healy. Tak, oj. Tu můžeme ještě si přidat další srdíčka. Edba, tak s tím nic neudělám. Takže můžeme obyčejný... Oj. Nebo zbavíme se tady té debilní karty. A nic mi to moc nepomohlo. Tak. Super. Fireball. A to můžeme zblokovat, to je dobrý. Stane spajky a dost... A já jsem si ani nevšiml, co dělá ta fontána, to mi takhle brutálně přidává tyto, jo? Tak to je hodně bezva. Tak to tady zblokujem. A jestli mě bude takhle fontána healovat... Počkej, kdy mě to healuje? Jo, když blokuju. Tak to je dobré. To je dobré... Tak, já si můžu ještě toto malinko vyhilovat. Tak, tam to nechám fakt jenom jako, wow. Mi dá 3. Raz, dva, 3. To zůstanu na 2. Máme toto, tak. Staneme jenom 2 a je po něm, tak. Tam tadadá, hej, tyjo, konečně jsem to dokázal, jo. Wow. No, kolik kvůli tomu padlo ty od engineeru. Tady jsme 120 goldů. To je pořád málo, ale odemkl se nám nový dungeon. Takže tady tyhle můžeme zatím ještě toto přeskakovat, dokud nedostaneme nějaký lepší equip. Protože ty jsou moc drsný na mě. Takže to bude pro dnešek všechno, vy se mějte krásně a uvidíme se zase někdy příště u dalšího dílu. Ahoj! Across the land they're cheering, oh to be a dungeoneer. Across the land from far and wide, they come to the guild and want to fight. Sad to see them sliced and diced, not only once, but twice.
And thrice?